trošku dolů a sem a tady by to mělo být na rohu. Tady. Tady by to mělo být, jo. Nějaká volovina zase. Že já se na tu mapu vykašlu. A to nemůže tady být. No jasně, že ne. Je tohle zub tady. Jo, nějaký zub tady je. Je zub, takže já půjdu dolů. Ne. Tím zubem. Zubem projedu. To je nějaký jiný zub. Čekaj, když projedu zubem, tak jsem na hlavní. Já jsem měl projet zubem, ale nahoru. Aha. Takže já projedu zubem nahoru. Teď to tady vohnu. Ne. Tady na venku to má být, jo. Co to je za pitomost? Spodívám tady dovnitř. No, no jako nechci vám kecat. Ale přijde mi, že ta mapa je úplně k ničemu. Protože tady je naprostý prdlajs. Tak ještě jeden klíč zkusím někde. To mě zajímalo teda kde. Já vím, co udělám. Půjdu úplně dolů. Půjdu tam, kde normálně býval klíč. Ježišmarja. Ten na mapě není, ale tam určitě bude. Padněte všichni. Nevím, k čemu tu mapu teda mám. Budu se jezdit tak opatrně, že budu hrát jenom s jedním klíčem, který mi zbyde až do konce hry. Tak a tady pojedu po chodníku a tady budou dvě bedny. Tak, tady je jedna. Ale to je úplně něco jiného. No tak to je plpí. A teď kdybych jel nahoru, tak tady pojedu po té hlavní. Tady taky napravo byl klíč. Ale tentokrát tady nebude. Nic tady není, nic tady není. Tak je tady ještě druhá možnost. No, tady už nic nebude. A jdu prostě dělat misi. Kdyby mě chtěl někdo zabít, tak spáchám sebevraždu. Sice mě to všechno sebere, ale násobič mi zůstane. Pořád lepší umřít, než ztratit násobič. Mě kopíroval. Čiši, kudy to jedu? Já se někdo vysekal na motorce a chtěl mi skočit pod kola ještě. Takový sebevrach. Už mu to nevyšlo, tak ještě zkoušel na mě. No, tak už tady konečně budu. Nechci nikoho přejet. Květináč můžu, ten je podléhá zákonu. Hele, samostatný běžec. Se ztratil. Není to náhodou. No, už jsem myslel, že je to ten, kam mám. Že je to můj cíl mise. Mějte. Ježiš, já jdu jenom k telefonu. No tak tohle auto už si zase nevemu. Že ne? No samozřejmě, je moc blízko. Tak co chceš? Něco chce. Tohle auto je moc rychlý, to mě bude stát poldy, musím jít pomalu. Ale mohl bych si to ještě přečíst. No, že mi zavolá. Tak zase k telefonu, jo. Tak ale opatrně. Prst na brzdě. Na ruční brzdě. No už jde po mě polda. Tak já tady dělám všechno, jenom do ní ťuknu. Tak co s takovýma volama? Takovýho kreténa můžu jenom jedině odprásknout a ani za to vlastně nemůžu. Teď on přilítne a zabásne mě úplně beznadějně. Bez důkazů. Bez důvodu. A mně přijde, že to ani nemusím bourat silně tady s těma rychlejma autama, ale stačí, že jsou drahý. A jdu pryč.
Pryč, pryč, pryč. Pryč do prčic. Tohle pomalíci. Couvej. Já nemůžu k tomu telefonu do prčic. Už tady řáděj poldové. No, tak co mám asi dělat? To mám jít zase přes celé město se přelakovat. Taky bych mohl nemusel jít přes celé město, ale trefit do té prostřední lakovny. Ta byla někde v prostředku. Tak kam to mi to sakra ukazuje? To je taky šipka tohleto. Ne, já prostě budu muset jít do lakovny. A jdu do lakovny. Tohle se tady nedá s těma poldama. A pak se musím vrátit a 5 metrů předtím zase někoho přejedu. Já jsem vlastně ani nikoho nepřejel. Já jsem úplně nevinný, já jsem nic neudělal. Dokonce už se i vyhnu autu. Pak nabourám další dvě. No tohle už se nedalo vyhnout. Doufám, že tohle auto aspoň něco vydrží, když už nejede. No takže já to nebudu řešit, prostě pojedu až na konec. Jsem se vstal na konec. Co to bylo? Asi samopal, protože nic se nestalo. Teď všichni jezdí v protisměru, sakra. Já se jenom bojím, že mi to začne rachtat. Půjdu s kratkou, dolů, jsem na konci, nejsem. Jak to, že ještě nejsem na konci, sakra? Káby jedna podezřelá, tam by mohlo být podplácedlo. On zase samopal. Takže oni se rozhodli to tady snížit. Nedat sem žádný podplácedla. Žádný násobiče. Žádný nic. Ale na mě si nepřijdou. Mysleli, jak to vychytali, ale já si poradím. Nezkoušej na mě ty tvý triky, Poldo. Už mi to nejede. Už mi to nejede víc, míň děleno rovná se, než mi to jelo. Jenže já už jsem v cíli. Tak, no krásně se sem zatočím tady s tím pomalým. Akorát se tam netrefím. Tak. Mám takový dojem, že když mě to zbavuje, to je ale blbost zase, když mě to zbavuje policajtu, tak mě to nepřelakuje na jinou barvu. Když mě to nezbavuje, tak mě to přelakuje. Jenže to je asi blbost. Mohl jsem to vyzkoušet, ale nebudu utrácet zase 2000 nebo kolik to stojí. Takže konečně můžu dodělat, a teď ono mi to failo, ne? Mám dojem, že to udělalo fail, ale pak mě to posílá někam jinam. Místo bych šel normálně k telefonu, jako vždy. Co pak to tady máme? A ještě si to vemu. Prostě ty brzdy nebrzděj. Tady se musí ručkou a to je zákon. Ručkou se musí. Tady bude pistolka, tu si nevemu, ne? Tu si vemu jenom to, co potřebuju. Respektuje to, co... Tak jsem viděl bednu někde. Se mi už zase zdá. Imaginární bedny tady vidím. Beru si to, co potřebuju, ale co je tohleto? Tohle chybějící zábradlí tady, co to je? Teď jsem měl takovou chuť tam nastrkat toho člověka. Ach jo, to je sranda. Ale původně, nejdřív jsem jako chtěl ho tam strčit a pak si říkám, ne, nebudu blbnout. Jenom tak hlavou mi to prolítlo. Ujede mi noha a sjedu tam za ním. Ale pak jsem to stejně musel udělat. Ani jsem nečekal, že mi to vyjde. Já jsem čekal, že mi přeskočí to auto. Nic se nestane. On blbec tam skočil. Nahoru. Jsem si hezky objel tu značku. Tak. Já jsem se musí pěšky. Tady už to je nějaký bouchači.
A je. To se mi nelíbíte. Co tady stojíte takhle, čumíte blbě? Ujich je tady víc. Bych je nejradši odprásk hned, ale to by byl fail, to je jasný. Počkat, asi musím nejdřív naplánovat unikovou trasu. Tudy by to šlo. Tady spadnu do toho, to se mi nelíbí. Ono to nejde nikudy doprčit. A co, když to tam nikam nevede? Já to nechci teďka zjišťovat. Já se takhle rozeběhnu a poběžím tam prostě. Jdou po mně. Co chce? Já jsem měl něco s nima dělat. A protože jsem utekl, tak oni se naštvali. Ježíši Maria. Hej, jsem tady. Já mám tam... Mám jim dopěstí. To se mi úplně nechce. On se na mě naštval. Ježiš, já bych mu dal pár facek Parchantovi. Tak má jasně říct, jdi tam, potkej tam tři voly a dělejte spolu něco. A ne, že odejdu 2 metry a on odešel, já už s tebou nemluvím. Pokud odejdu 4 metry a tak dobře, tak už s tebou nemluvím vůbec. A oni volové sami nic nedělají, no tak já nevím. Jsem měl dát přes držku, nebo co jsem s nima měl dělat. Když se neumí vymáčknout, to jsou gangstři dneska, pane bože. Já bych je učil. Dej to sem, co je tohle, vemu si to. To mě doskočil do vody. Zase něco s tím Babylonem. Není to zase tam... Není. To je někde jinde. Vůbec neodpovídá. Musím jít jinudy. To, jaký jsou tady poldové, tak té kvalitě vůbec neodpovídají ty gangstři. Člověk nemusí vůbec nic udělat, jenom omylem nabourá blatník a hned bude po krku polda, střílí, chcou odprásknout, zabít, zavraždit. A pak, když se má předvíst nějaký gangster, tak to vypadá takhle. Ježíš, to bude zase někde na druhé straně nápadu s kratkou. Ono mi to vyšlo, jsem ani nečekal. Já nemám furt ten klíč, jako... Takhle nejde, dejte sem klíč. Ježíš, já už jsem tady zrovna, Ježíšmarja, tady jich je ještě víc. Tak ty už nepřeperu, takže to je jasný, že s nima musím být kámoš. Ježíšmarja! Co dělaj? Se zabíjí navzájem. No, to jo, to můžete. Jak to, kdo, kde, proč, jak? Jim to budu muset vysvětlit. Já bych někdy chtěl hru, kde budu dělat, ne, vemu si taxíky, to jasně, kde budu dělat pro nějakého gangstra, ale budu se moct kdykoliv rozhodnout mu rozbít držku, okrást ho a ožebračit. A ne, že budu sloužit a on si bude diktovat furt. Pistolka. Já jsem nic neudělal, mám 100 tisíc. No to budu jezdit a bourat a přejíždět lidi a lakovat se a budu furt na nule, když se budu furt lakovat dohromady. Dokola teda. Tak kam pak?
No tady ty hnusné telefony, kde se ani pořádně zastavit nedá. Ježišmarja, teď jsem řekl, teď nebudu spěchat. Já jsem to neřekl vlastně, já jsem si to jenom pomyslel. Ach jo. Aspoň mě nemůže... Už jsem myslel, že po mě půjdou ještě poldové. Docela divím, že nejdou teda. A přesně ta situace, kdy už oni po mě mají jít. Vůbec mi to nevadí, nějakých 30 sekund, asi tě, jedu taxíkem, ten tam nedojede ani za 100. Jsem tady. No ty chceš, abych jel někam za most až, no tak tam v životě nemůžu dojet. Rychlejší auto si brát nebudu, já tam nechci jezdit s poldama. Tak to až abych už hledal telefony. To jsem tam mohl zůstat, to jsem nemusel nikam jezdit. No já jsem ho měl najít jenom. Co chceš? Mám mít otevřený oči. Já nejsem žádný jeho bro, co si to dovoluje, mě bude vykat. Tak se rozhodni, kam ukazuješ, šipko. Já zkusím to tudy. A ježiš, tady je ta dvouproudovka. No jasně, jo. Jenže já nemůžu se na to vykašlat a prostě jít hrát dál. A potřebuju ten násobič. Jinak se to nedá. A už získání takovýhleho násobiče byla taková práce, že to nechci dávat znova. To se vede někam. Tady nejde se, tady v té čtvrti se nedá zastavit ani s jedním poldou něco tady vyřešit. Že maximálně... Co chceš? Help. Mě už to nepojede ani. Musel jsem ho zajet. Ale oni po mně nejdou. Si vemu další plečku. Už jsem myslel, že mě zabásne. To už by byl konec. Ale zase by to byla svoboda. Tak co s ním? Tak teď on by po mně šel polda stejně, když bych tady zajížděl tady ty lidičky. Co s ním? Mám tě nabrat? Víš, já nevím, co s ním mám dělat, asi to nemůžu ani přečíst kvůli tomu poldovi. Teď mám něco vzít. Prčec. Zjistí, o čem celým to bylo. To mám asi zjistit tady spodu v zádech. Mám asi zbít. Já jedu do lakovny. Tady nemůžu řešit takovýhle věci, když tady podové otravujou. Ideálně, kdybych věděl, kde jsem, tak bych zkusil najít tu lakovnu v prostředku, ale... Já nevím, kde jsem. Já jsem někde tady v prostředku, ale... Jenže nemůžu hledat poldu, když po mně, teda lakovnu, když po mně jde polda. To bych musel koukat do mapy a myslet. To je kretén. Ale aspoň jsem se ho zbavil. Jak mi mohl takhle rychle zničit auto, to mi řekni. Když nebylo zase tak starý. No ale furt lepší umřít, než přijít o násobič, jak jsem říkal. Už nechci tuhle ten krám, musí tady to svoje, to je stejný krám, ale modernější aspoň. No a teď to vyřeším s tím volem. Zase někdy na druhé straně země koule. Já jsem je předjel. Já dokonce s tímhle autem nabůrám do motorky a ono se jí nic nestane.
sedíš si tam klidně dál. No jasně, musím skočit z mostu, abych se tam dostal. Objedu to vůbec. To přijde, že to ta hra dělá nějaký moc složitější, nějaký těžší. Že auta se ničí rychleji, že všechno tady to tak. Jsem tady, Polda tady není, nemá tě kdo zachránit. No, něco mi řek, hurá. Nemusel jsem ho fackovat. No, hurá. 270 litrů. Kdybych měl nulu navíc, tak je to furt málo. No, další job. Jsou tyhle telefony, tady v tom parku. Kouknu se tam. Doufám, že jo, aspoň nemusím nikam jezdit. Mám zbraň, pistolku. Nedali jsem něco lepšího, dali? Tak. Zase Babylon, co s tím furt mají? Je tam a dostaň ho ven. Nevím koho, proč, jak, co. Jestli to je vůbec člověk, jestli nemám dostat ven. Nevím. Motor z auta. Nejhorší je, že nemám klíč. A hledat to už nebudu, protože to nemá cenu, tato mapa je úplně na prd. Kdybych si vzal zase rychlejší auto, tak bych viděl do dálky. Viděl bych skrytý bedny. Možná bych našel klíč. Jenže co bych našel taky, a rozhodně určitě, to je Polda, zádech. Kdo někoho zase ťuknul, byla smrt. Co se tady zase děje, já nemám ani vestu. Oni jdou po mně, jak to? Co mi to tam žvatlá? Já jdu radši dál, kdyby šli za mnou. Přečtu si, co mi to žvatlalo. Hele, armor. Když jsem doběhnul a zabijou mě. Musím být ve střehu. Tady nemůžu být ve střehu. Tady řve. Nejde už. Už jsem se lek, to bylo auto. Tak. Pokud je najdeš, postarej se o ně asi. A maš down limuzínu. Mi nemůže říct ukradní nebo rozmlatí. Mash down. Co to je mash down? Pro boha tohleto. Ještě abych ho učil. Jsou tam vyskládaný. To je ale zase někde jinde. Jsou to oni. To je někdo jiný. Ještě abych ho učil česky, sakra. Co to je za lidi, sakra? Se mi ale vůbec nelíběj. Nic mi nedělaj. Oši. Hlídaj tam bednu. Já se podívám, co je v bedně. Doufám, že je nenaštvu. Co pak tam je? Armor. Co teďka budu dělat? Potřeba nějaký rychlejší auto, který mi právě projelo. Musí tohle ještě to občíhnout z dálky. Kolik mám životu? 2. Jestli tam vůbec trefím, kde to bylo? No tady za tím plotem, že jo? Já se budou podvádět. Budou střílet krz plot nebo něco dělat. Já je znám, se nedá věřit. Ale co kdybyste se postříleli? Postřílejte se. Ty vzadu zastřel tohle vepředu. Ne. Už mi to rachtá. Vestu mám, to je dobrý. Ale já to radši asi odprásknu, to je nebezpečný tady. Vypadni. Ježíš, vypadni. Tak, nejde po mě nikdo? Ne, dobrý. Dej to sem! Tak aspoň tohle. Polda, nechoď. Polda, nejde.
Tak já nevím, co tady s ním mám dělat. Jsem nedostřelej. Kam pak dostřelíte vy tupci? Jo. Já mám jedna. Tady ke kanálu. Dá se tomu věřit? Nedá. Tak jak tuhle misi mám asi udělat? Jako vlítnout tam s autem, který mi hned rozsekají? To je pitomost. Střelit tam raketomet, který nemám. Možná. A to je asi tak jediný. Jinak už jenom s tankem bych tam mohl přijet, který si vzít nemůžu. Moment. Co? Kdybych se podíval na ten ostrov, jenže já se na něj nepodívám. No, protože tam není cesta. A nevím, jak se dostat na ostrov. Co mi zase mlel? Babylon, to bude asi nějaký gang. Jsem tady to ubený. Takže já pojedu doprava. Už mám poslední život zásoby. Ještě jednou můžu umřít. Znamená, že bych si měl teda... Že bych si tu mapu přepnul na... Frenzáky. To by mi stejně zase neukázalo určitě. Tam je prostě blbý. No, takže já to neudělám dneska. To neudělám ani když chci. A to tokrát jsem ani nebrzdil před poldou. Jsem si věřil. No, tamhle ten ostrov určitě. Jak tam byl ten kousek vidět. A jak se tam dostanu, to teda fakt nevím. Protože z druhé strany je akorát ten jeřáb. Možná kdybych se nechal odvíst i s tím autem, s tím jeřábem, tak jak se ale zase potom dostanu zpátky, i kdyby to šlo. A zkusit bych to mohl, no, když už. Jako... Já nemám ani milion. Mám si další telefon. Teď to sem. Miramir. Tady se pojďme podívám na ten jeřáb. Tak, tady bych takhle zajel. Opatrně. No. To mě nemůže převíst až tam. To je až dál ten ostrov. Aha, tam vede nějaká cesta. Pěšky. To se tam jdu podívat. Co pak tam bude? Doufám, že tam nenajdu smrt. Bedínka je na mapě. Možná jo, něco tam je. Já mám pěstíčku jenom. Armor. Kaš, je to ono. Ne? A teď na tom ostrově by mělo být neznámo a násobič. No, to zrovna jako násobič super, ale já bych spíš potřeboval... Hlavně tady neumřu. Pryč! Co to je? Nechoď k tomu plotu. Tank? To je nějaká vojenská základna. Oni mě netrfili ani jednou. Já mám ani pistolku, já můžu umlátit pěstí. A k čemu je tady tank, jak asi vyjedu z ostrova? Můžete mi to vysvětlit. Ale teď se tam stane nějaký bug, že ta střela proletí ten plot. Ale, jedna. No, to je ten násobič. No. To mají telefon u sebe, soukromej. Sakra. Ne, neobcházej to. Zpátky, pojď zpátky, do prčic, pryč. A na to bych potřeboval druhý tank, abych se tady z toho zbavil. Musím takhle po kraji, tam spadnu akorát do vody.
Nechte mě, teď já se tady jen tak procházím na dovolený. Uáááá.